thank you Dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu s názvem Akukast, který produkuje Asociace pro akumulaci energie Akubat. Sedíme v nahrávacím studiu České spořitelny, což je náš člen a my tímto České spořitelně děkujeme za využití jejich nahrávacího studia. Moje jméno je Jan Fousek, jsem ředitelem Asociace Akubat a tímto dílem vás jako několika dalšími si dovolím provést. Leitmotivem dnešního dílu jsou technologie baterií, je to často skloňované téma, trendy ve vývoji baterií, přehled materiálů, dostup Surovin pro jejich výrobu, často diskutovaná recyklace baterií, jejich bezpečnost, takzvaný second life baterie a tak dále. Téma rozebereme dnes s mými dvěma významnými hosty. Prvním z nich je Pavel Hrzina. Je to významný český odborník na fotovoltaiku a baterové systémy z fakulty elektrotechnické ČVUT. Pavle, ahoj. Dobrý den, ahoj, Jonzo. Zároveň jsme kolegové v rámci Solární asociace, kde vedeš tak pracovní tak. skupinu pro malou fotovoltaiku akumulaci, takže tam tu akumulaci společně řešíme. Právě mezi Solární asociací a Akubatem. A naším druhým významným hostem je David Vodíčka, je to obchodní ředitel GAC GmbH, což je významný německý výrobce nikl-kadmiových baterií se 135 letou historií. A GAC je součástí dalšího našeho člena významného, a to je Bohumínská Bohemie. Vítejte, Davide. Přesně tak, děkuji. Dobrý den. Pánové, moc děkuji, že jste přijali pozvání do našeho podcastu. Dnes budeme pokrývat další téma, které velmi rezonuje nejen energetikou, ale i veřejným míněním. Je tam celá řada různých mýtů, celá řada polopravd, neprav, nebo naopak vyzdvihávání do nebe. nesme jsme tady proto, abychom ty technologie a různé mýty představili, vyvrátili. Základní téma, přehled nějaký materiálů pro výrobu baterií, způsoby jejich využití, typy zaměření zejména na energetiku a průmysl. Pavle, mohl bys si si vzít úvodní slova trochu nás provést s základními technologiemi? Kdybych začal základníma technologiemi, tak samozřejmě můžeme začít školním pokusem, kdy se vezme měděný drát, nějaký ocelový hřebík, stačí se to do kyseliny a je z toho baterka. Ty baterie jsou obecně elektrochemie, to znamená, je to o elektrodách, je to o materiálech, vlastně toho elektrolitu, těch separátorů a tak dále. A tady vlastně ten vývoj je takový, že kdysi dávno se začínal těma jednoduchýma systémama. První byl vlastně nějaký voltusloup, tam to bylo měď, byl to zinek, byla to kyselina sírová. Potom dneska vlastně se dostáváme do situace, že vlastně máme baterie zapouzdřený, takže vůbec nevíme, co je vnitř. Vy vlastně dostanete baterku, je to destička nebo váleček a co je vevnitř, se mnohdy vůbec nedozvíte ani z popisu, protože výrobce má zkrátka nějaký typový označení. No a kdybychom to zkoumali, tak zjistíme, že dneska ve vnitř je hlavně litium. Kdybychom to zkoumali před pár lety, zjistíme, že tam bylo nikl s kadmiem, případně nikl s metalhydridem. Mm -hmm. Kdybychom to zkoumali ještě dřív, tak tam bude pravděpodobně olovo. A na druhou stranu, když budu zkoumat některé baterky dneska, tak tam pořád najdu to olovo, pořád tam najdu ten nikl, pořád tam najdu to litium. To znamená, že ty technologie se prolínají a vlastně každá baterka bude vhodná na trošku něco jiného. Něco je dobrý do energetiky, něco je dobrý do náramkových hodinek a něco třeba do kardiostimulátoru. Samozřejmě Dá se studovat, dá se to hledat i na Wikipedii a tak dále, ale když bych řekl ten jednoduchý úvod, tak jedno slovo dneska lithium, protože to jsou ty baterky, které máte v mobilním telefonu, v počítačích, v podstatě všude. Takže děkuji za ten úvod a pojďme si teda říct, jaký materiál baterií vlastně dneska máme. Jaké jsou nejčastější materiály, co třeba přesně vládlo světu baterií před několika lety, ale nemusíme zabíhat tolik do historie, ale co dnes, jaká je nějaká blízká budoucnost, zajímá nás to zejména z pohledu elektromobility, jaký typ baterií se používá nejvíce pro elektromobilitu. Nás jako Akubat samozřejmě nejvíc potom i energetika, průmysl, ale nějak to tak posluchačům připomenout. Uh, konzor, rozumím, co po mně chceš. Chceš po mně, abych ti řekl, na co je dobrá která baterka. Jenomže tady samozřejmě je potřeba si uvědomit, že ne úplně to záleží na té chemii, záleží to na vnějších vlastnostech té baterky. Tou nejdůležitější asi je hustota uložené energie. Uh -huh. Pak je to nějaký počet vybíjecích cyklů a já podle toho vlastně vybírám baterii, kam ji potřebuju. Najednou zjistím ale, že jsou další parametry. Třeba může to být například teplotní výdež, to znám, může to být baterie, které jsou vhodné do velké zimy, do velkého tepla. Takže tam potom najednou se dostáváme na to, že třeba i ty stolet staví technologie jsou v podstatě nenahraditelné dneska. Na druhou stranu, litium vládne, jak jsem říkal, u elektromobilů v podstatě se snažíme o technologie litiový, který mají, řekl bych, velkou kapacitu, to znamená velkou kapacitu na malý objem, takže tam to jsou různý NMCčka a tak dále. Do energetiky mě tolik nezajímá ten objem, protože mám víc místa, takže třeba domácí baterie budou litium, železo, fosfát, mm -hmm. který mají trošku horší energetickou hustotu Čili LiFePO, NMC, life po... nikl, Mangan, Kobalt, ať tak ať, a edukujeme. Tak. A litium železofosfát je to LFPO4, tam je na konci mm -hmm. ta čtyvka. K tomu kyslíku se dneska podle mě ještě dostaneme. Každopádně to jsou baterie litiové, no a ty mají jednu zásadní nevýhodu, a to je to, že pod nulu se špatně nabíjejí. To znamená, že do všech aplikací, kde mám nižší teploty nebo naopak vyšší teploty, tak si musím vypomoct nějakou starší úvozovkách uvozovkách technologií. Byť, jak se asi tady dozvíte od mého kolegy, tak tam v podstatě ty technologie dneska jdou taky dopředu. To znamená, není baterie jako baterie, a kdyby jsme tady odborníky na olověné baterie, tak vám řeknou, že samozřejmě ten akumulátor, který znal váš dědeček, který byl zalitý asfaltem, tak dneska ve vypadá úplně jinak. Jsou tam přidané další materiály a ty vlastnosti se blížejí v podstatě těm moderním bateriím a ty počty cyklů už nejsou třeba jenom 10, 20, 50, ale jsou to stovky. A to samý může platit oniklu, to samý může platit v podstatě ovšem i třeba v primárních bateriích, to zná různý zinko, stříbrný a tak dále. Mm -hmm. si nikl kadmium, na to se tady specializuje právě David Vodíček naš druhý host. Davide, jak byste tedy doplnil tu funkci Nickel Cadmia, pro co je vlastně nejvíc využíváte a co je jejich největší přidaná hodnota versus co je nějaký ten potenciální battle nech to úzké hrdlo. Přesně jak říkal Pavel, veškeré ty technologie víceméně mají starý nějaký základ, starý koncept, vyvíjejí se dneska především rapidně předu a spolu s tím dojí ostatní technologie, je to i holovo, je to i Nickel Cadmium, je to i Lithium No a my co by výrobce nikl cadmium, ať už tady v Čechách nebo v Německu, tak my jsme se vydali víceméně cestou průmyslu, především kvůli tomu, že to nikl kadmium je poměrně rozměrná a poměrně těžká baterka, ale zase umí velmi dobře fungovat ve vysokých teplotách, v nízkých teplotách, v mrazivých teplotách. Ten teplotní rozsah je řekněme minus 40 až plus 70 stupňů Celsia a Díky tomu nepotřebujeme nějaké chlazení, nějaké klimatizace a podobně. Má velmi dlouhou životnost což znamená, že tu baterii umíme použít i pro aplikace, a to je víceméně naš dnešní core business, i pro aplikace, kde může třeba rok, dva, tři, čtyři, pět stát bez jakéhokoliv použití a mm -hmm. pak přijde ten moment, kdy ta baterka musí vlastně se kompletně celá vybít, musí na to být připravená. Myslím si, že dneska si nemáme jakoukoliv jinou technologii, která by to byla schopná zvládnout mm. v takovýchto podmínkách a takhle dlouho. A to životnost je něco přes 25 let. Mm -hmm. Tý baterie, to znamená, že asi kvůli tomu používáme nikl kadmium a proto jdeme do myslu. Nemůžu si představit nikl kadmium v nějakém telefonu nebo v autě, protože to je vlastně tam původní motivace, proč bylo vyvinutý litium a proč je litium zapouzdřený a maličký. Je to tak, je potřeba si vzpomenout na to, že vlastně první elektromobily jezdily na nikl metal hydrid baterie, v podstatě v prvních ano. hybridech byly nikl metal hydridový baterie, ale poměrně rychle se zjistilo, že to litium je z tohohle hlediska lepší, zvláště vysoce výkonný litiové baterie, které snesou velký proudy. Hmm. Tady třeba nikokadmium taky trošku zavostává za tím litiem, ale na druhou stranu nepotřebujeme většinou velký proudy, protože velký proudy u energetických aplikací znamená, že se to vybije rychle. Hmm. To znamená, že pokud dělám zálohování na několik hodin, tak už vlastně ten proud je relativně příznivý a dostávám se někde prostě k 5-10 vybíjení a tam nikokadmiový systém je schopný jak tu energii pohlcovat, to znamená nabít se za tu dobu, tak vybít. Ale mám pocit, že dokonce snad ty vaše baterky vybíjení zvládají podstatně Vybí umíme téměř jakkoliv, rychle musí to vydržet. Kabely, musí to vydržet hmm. spojení. Ta baterka toho vydrží hodně. Jo. My v podstatě si z toho děláme tak trošku srandu. Říkáme, že je vzdorná, protože. <laughs> Jako aplikace, ve kterých jsme dneska, to je skutečně někde uprostřed pouště, klidně máme tu baterku i pod například pod solárním panelem, kde se používá nějakou katodovou ochranu v mm. ropném průmyslu, což znamená, tam je ta baterie připojená vlastně na soustavu toho ropního vedení nebo vedení plynu a její účel je, aby to železo vlastně nerezlo. Jo, to znamená, že tady zase ta baterka je nabíjena ze solárních panelů. I tak jak vypadají ty ropovody nebo plynovody, to vede všude možně, v naprosto šílených podmínkách. Na no, ní máme umístěnou čistě jenom pod panelem, bez mm -hmm. jakýkoliv klimatizace, bez jakýkoliv BMSky, ničeho, vydrží tam dlouho. A ještě ke všemu je to koncipované na obvykle nějakou pětidenní autonomii. Jo, to znamená, mm -hmm. že ta baterka je prostě bez toho, aniž by tam svítilo nějaký slunce nebo aby ten panel něco dodal, tak je schopná pět dnů fungovat sama. Mm -hmm. Zdá se to jako téměř samé výhody nikl kadmia. Jaký je tedy ten důvod, ať to skrneme pro posluchače, proč dneska nikl kadmiové baterie nepokrývají 100% řekněme energetických a průmyslových instalací? David už to tu naznačil, do mobilu by si tu baterii nedal, Myslím. to znamená, no. je to nižší energetická hustota, ano. což znamená, že vlastně nepokrýváme ty mobilní aplikace. A ty u těch stacionárních je tady trošičku problém, protože přeci jenom obsahem je kadmium. A to kadmium je na seznamu nějaký Zakázaných látek. Na druhou stranu samozřejmě zakázaných pro běžný užití člověkem, protože v okamžiku, kdy to je třeba firma, tak tam ten tracking baterie je takřka dokonalej A pokud vím tak výrobce dokáže, ten cyklus úplně uzavřít, to znamená, že tu baterie zpětně odebere a tak dále. Takže jediný, co tam hrozí, kdyby došlo k nějaký nehodě nebo něco podobného, třeba k požáru, tak tam bude kontaminovaný to místo. Na druhou stranu ta kontaminace bude srovnatelná s těma fluoridama u těch Ale Přesně tak ten důvod, proč je kadmium zakázaný, tak víc. Méně vychází ne z průmyslového sektoru, ale vychází z toho komerčního sektoru. Tam, když si to představíte, tak vlastně jednak ta průmyslová baterka je opravdu velká a zároveň ten výrobce té průmyslové baterie je zodpovědný, ať je to cokoliv, jo, i když je to neklokadmium nebo cokoliv jiného, tak je zodpovědný za její následný sběr a zajištění recyklace mm -hmm. a podobně. To je samozřejmě trošku jiný v momentě, kdy jdeme, řekněme, mezi lidi a budeme prodávat tuškové mm -hmm. baterky, tak tam už je strašně těžký zajistit, aby ta tušková baterka vždycky skončila v nějakém recyklátoru, nebo alespoň na skládce, kde je k tomu určený místo. To je vlastně důvod, proč se do toho Evropská unie pustila někdy v roce snad 2006 a ty tuškové baterky zakázala. Trošku to samozřejmě poškodilo pověst nejenom Kadmia, ale i neklkadmia a všech technologií, které kadmium používá, jakože jich je hodně. Já si jenom tě doplním, že u těch tuškových je štěstí toho, že vlastně máme nikl který navíc na objemovou kapacitu je trošku lepší. Takže dneska běžně niklovou baterii koupíte. Není tam to kadmium, je tam nejkov a je to v podstatě ekologický v úvozovkách. To znamená, že pořád se ty tuškové baterie prodávají. A bylo tohle velký štěstí, protože kdyby se nepodařilo vymyslet nikl tak vlastně to kadmium by nemělo náhradu. Na druhou stranu samozřejmě dneska to a litiovými takže seženete lítiovou baterie ve tvaru tuškový baterie, má to v sobě třeba i nějakou BMS, ale je třeba si uvědomit, že tady samozřejmě proti sobě jdou některé věci, typu toho, že třeba ty přístroje starý jsou zvyklí na obyčejné tuškové baterky, na ty zinkochloridové. a tam to litium má problém, protože má vyšší napětí, takže se pak dělají různé batery, peky a tak dále. Na třetí, na čtvrtou stranu to lítium obecně výrobně na ty malé věci je lepší z hlediska toho, že ta výroba je levnější, ten oběh je nějakým způsobem taky vyřešený, ten kolektivní sběr funguje, ta recyklace nějakým způsobem funguje, u těch malých baterek, tam zase u té recyklace máme trošku větší problém, třeba u velkých litijových baterek, kde zatím jich není dostatek, to znamená, že tam se řeší vlastně způsob, jak se to recykluje a jsou tam zpočátku větší náklady, ale zase cílem asi nebylo strašit. To znamená neříkat, že něco je zlý, něco je špatný, spíš se svědčit o tom, že o všem tomhle uvažujeme a vlastně ty cykly jsou nějakým způsobem buď uzavřený, anebo je to vyřešený prostě kolektivně sběrem. Když jsme se připravovali na dnešní podcast, tak jsme si řekli, krásné heslo není litium jako litium. Tohle heslo vlastně není litium jako litium přesně vychází z toho, že vlastně já dokážu na bázi a postavit baterie se rozličnýma vlastnostma jedny ty vlastnosti můžou atakovat trošičku to, o čem tady mluvil David, to je ta strašně dlouhá životnost. To znamená, pokud v podstatě máme baterie typu litium titanát, tak tam ta životnost je dlouhá, ale zase ta energetická hustota není tak velká. Tam v podstatě se skoro perou vznikl metalhydridem. Pak máme samozřejmě ten střední, takový ten energetický střed, což je litium železofosfát. Ty jsou skvělý, protože podobně jako ten titanát jsou bezpečný. Pak máme NMCčka a vůbec věci kolem kobaltu a další sloučení, tam je to o tom, že tyhle ty baterie jsou samozřejmě taky bezpečný, ale v případě, že dojde k problému, tak mají trošičku ostřejší v podstatě nástup, když bych to mm -hmm. takhle řekl. Takže je potřeba ty bezpečnostní prvky řešit trošičku víc. A to jsou hlavně doména těch elektromobilů. Takže zase není to o tom, že ten elektromobil by byl jako takový nebezpečný, ale je to o tom, že musím o tu baterii trošku víc pečovat. A možná teďko mě tady David poučí nebo opraví, ale já si myslím, že právě tohle možná je ten hlavní rozdíl, protože v podstatě já o to lithium musím opravdu pečovat BMS má. Na druhou stranu získávám díky tomu o něm spoustu informací a do moderních systémů pro mě je důležité vědět, kolik té baterie, mm. energie a tak dále. Když to u toho nikl a teďko metal hydridu, nikl kadmia, tahle péče nemusí být tak špičková, nemusí to být tak ostrý, aspoň já si to takhle myslím. Možná, že už svět pokračuje někam dál. Jsme tady mm. trošku někde jinde. Když to vemu o těch původních aplikací, tak skutečně, když jsem postavil nikl kadmiovou baterku někam do nějaký bateriové místnosti, tak oni v podstatě nikdo nejenom, že nepotřeboval, ale ani nechtěl

Jo. Hmm. Dneska se to posunulo trošku jinam, protože baterie obecně se stávají součástí nějakých kritických infrastruktur. Jsou zapojený do sítě, musí víceméně poskytovat o sobě data, jak jsou nabitý, kolik jsou nabitý, kdy byly naposledy nabitý, kolik cyklovaly a tak dál. No a to je všechno, co i z toho neklokar umíme dostat, v podstatě bez problému a umíme to dostat levněji především, hmm. protože ta elektronika, která to sleduje, tak je výrazně jednodušší než u toho lity a protože nemusíme například regulovat přesto nějaký nabíjecí proudy, nemusíme nic nějak extrémně řídit. Ten Članek. To znamená, tam jsou jako dva termíny. Jedno je battery monitoring system a druhé mm -hmm. battery management system že my používáme ten monitorovací a ty letyovky musí používat ten managementový. Super. Tak děkuji, pánové. Probrali jsme to, myslím, ze všech stran. Zbývá nám zmínit nějaké nové technologie a trendy, kam se vlastně teď posouváme, co je teď trendem, a dostat se k významnému tématu, a to je vyvrácení nějakých mýtů a uvedení na pravou míru. Takže pojďme začít těmi novými technologiemi a trendy. Pavle, jakým jdeme směrem? Snažíme se ubírat na využití materiálů, které jsou těžko dostupné, nebo environment mentálně Nebo lidsky, třeba na lidskou sílu, myslím, na těžení. Co to má společně jmenovatele To jsou peníze. Ano. To znamená, ano. snažíme se dostat v podstatě na optimalizaci vlastně ceny za uloženou jednotku, to znamená za hodinu. Tady v tom případě samozřejmě s tím jde všechno společně. Pak samozřejmě jsou další cíle, které jsou takový trošku nefinanční, což je přesně ta ekologie a nějakým způsobem ta ekologizace. Jeden ze směrů, který je také opravdu začít vyrábět baterie, které by třeba nevobsahovaly vůbec žádný, jak těžký, tak lehký kovy, mm -hmm. byly ideálně třeba z nějakých základních materiálů, typu elektrolyze, soli, mm -hmm. nějaký uhlík nebo něco podobného. Samozřejmě ne vždycky tohle to jde, takže nám zbývá optimalizace těch litiových baterií, které teď máme. A je třeba si uvědomit jednu důležitou věc, která tady ještě možná nezazněla. A to je to, že vlastně ten vývoj těch baterií je strašně složitý. Takže možná, že první mít rovnou, který bych zbořil, je to, že vymyslet novou baterku je jednoduchý. Není to tak, je potřeba opravdu spoustu vývoje a je opravdu třeba dlouho a jsou to klidně desítky let, než se podaří novou technologii uvíst vlastně. Takže když slyšíte takovýto a dneska věci vymysleli novou baterii s pevným elektrolitem, vymysleli tohle, tak jako počítejte s tím, že za 10, za 15 let to možná bude ve vašem mobilním telefonu, anebo nebo taky to možná nebude ani v učebnici dějepisu. Takže je to o tomhle, je to o tom, že se snažíme postupovat. A postupujeme v čem? Postupujeme v tom, aby jsme snížili závislost na materiálech, takže snažíme se vyloučit kobalt. Mm -hmm. Litium, takový problém úplně není, byť samozřejmě je snaha třeba nahrazení sodíkem, kdy tam jakoby je jistý bonus v tom, že toho sodíku je přece jenom trošku víc, možná se bude líp těžit, než ta sodná sůl, což je vlastně, že jo, NaCl, než mm -hmm. by se to těžila ta litná sůl, takže tady jsou jakoby takovýhle postupy. Jak to bude dál postupovat, těžko říct, protože třeba Čína má poměrně velký monopol na litium železo fosfát a tyhle ty baterie s nimi zásobuje skoro celý svět a je schopná vlastně plnit ten trh. To znamená, je schopná plnit ten trh a zase ekonomicky. Nevidím důvod, proč by se měla ta baterie dál posouvat, když mi Číňan dodal baterie, která plní moje parametry. Takže ano, chtějme víc, to, ale potáhne to dopředu elektromobilita, potáhnu to dopředu mobilní aplikace, rychlé nabíjení, to znamená mm -hmm. požadavky na to, nalej tam tu energii během pár minut, ono to taky samozřejmě narazí na fyzikální limity, no. ale to jsou podle mě ty e, směry a to, kam to bude směřovat, aspoň z pohledu teda litio. Já s tím absolutně souhlasím, my máme dneska vlastně obrovský zvýšení poptávky právě z toho solárního biznesu, hmm. ty baterie jsou i na Průmyslový poměr je dost velký a máme poptávky z různý elektromobility, přestože neděláme baterii pro elektromobilitu, tak lidi to po nás chtějí a my to samozřejmě nemůžeme dodat, Nikol Kadmiu. Mm -hmm. Obecně, i když se podíváme, jak třeba tenhle ten rok zareagovalo litium jako zdroj, jako surovina na zvýšení poptávky, jakým způsobem zareagovali dodací lhuty například tady z těch zemí, tak jsem si, že je vidět, že sice neříkám, že máme nějaký obrovský strategický problém, ale v každém případě ten trh je v tuhle chvíli hodně naplněný a poptávka je obrovská. Čím to můžeme tedy částečně saturovat? Jaké jsou možnosti? Tam se na to z toho důvodu, že ty si správně Pavle řekl, a kdyby to nebyl audiozáznam, tak bych to zažlutil pro všechny posluchače a celý náš sektor na to naráží často, že pod jakoukoliv diskuzí čteme, ale vždyť jsme nedávno četli, že teď je tady ta nová technologie. Novináři se na to ptají a v podstatě každý týden přichází nějaká taková zpráva a my víme, že to není pravda. Hezky si to tady schrnu, proč to pravda není. Ale jakým směrem tedy se to teď může vydávat? Co teď bude tím trendem? Nadále litium a stávající instalace a materiály, jako je například nikl kadmium a u toho jenom zlepšování fyzikálních vlastností, environmentální, nějaké ekologické stopy. Bude to ta cesta, nebo řeknete, že víc do toho teď půjde, řeknu, mangan nebo víc opravdu toho sudíku, jak si říkal. Je to těžký předpovědět samozřejmě, protože bude vždycky záležet na tom, jaký materiály budou k dispozici. To znamená, je otázka, kam tohle půjde. Jo? Mm -hmm. A tu otázku si položil dobře. Pokud bych měl odborně odhadovat, tak velice slibný jsou technologie s pevným elektrolitem, to znamená technologie, které v podstatě umožní třeba snížit odpor vnitřní toho článku, to znamená zvýšit vybíjecí proudy při menším zahřívání a tak dále. To znamená, tohle je určitě jakoby modifikace těch litiových baterií směrem k pevnímu elektrolitu. Velice slibná je sodík síra, případně další sodíkový materiály, protože tam je ta nezávislost na tom litiu. Ale jako je otázka, tam je to v plenkách, tam je to o tom, že ty lidi jsou zvyklí zase na litium. A my se tady možná ještě budeme bavit i třeba o tom, jak ta baterka má životní cyklus. A je třeba si uvědomit, že v okamžiku, kdy baterka dojde v nějakém zařízení, bude potřeba ji nahradit. A dneska už se setkáváme s tím, a my jsme tady o tom mluvili u toho Niklu, že vlastně nahrazujeme stejný ty musí to mít podobný parametry a tak dále. Já se myslím, že budeme zůstávat u lítia ještě hodně dlouho. To litium půjde cenově někam o něco malinko dolů, ono už přeci jenom ta křivka začíná zpomalovat, ale to bude nějaký takový mainstream. A jestli se časem podaří vymyslet nějakou geniální baterii, která bude prostě opravdu ekologická, bude založená, já nevím, na manganu, kombinaci se slanou vodou nebo něco podobného, bude to skvělý, ale já to nevidím jako do příštích 20 let, dejme tomu. Takže já si myslím, že i já na důchod prostě budu pořád ujíždět na litium. A jenom doufám, že na důchod budu jezdit se solici. Tou baterkou v autě, protože dneska mm -hmm. bych si ty litovky do auta úplně nedal. Máme dvě velká témata, která podle mě zbývá probrat a jedno z nich je tedy bezpečnost a druhá věc jsou ty nejčastější mýty a já myslím, že to spolu souvisí. Jsou tady nějaké nejčastější mýty, mezi ně patří elektromobily, častěji hoří, je to nebezpečné, nemůžeme recyklovat, takže pojďme klidně na to. Elektromobily nesmí jít do garáže a když si dám baterku do baráku, tak mi barák schoří. Ne, určitě ne. Určitě ne. Elektromobily v podstatě nemají důvod hořet častěji než benzínový auta. To je daný tím, že elektromobil je konstrukčně jednodušší. Není tam tolik rotačních částí, není tam nutný mazat a tak dále. Takže z tohohle hlediska zahoření elektromobilu je možná i méně pravděpodobný. Mm -hmm. Skoro nejpravděpodobnější, a teď zase neberte to doslova, že to hoří jsou hybridy samozřejmě, kde je jak ta baterie, tak ten spalovací motor. Mm -hmm. jo. Takže když budeme vyjádřit statistiku, tak dojdeme k těmto číslu. Na druhou stranu požár auta, obyčejného spalovacího motoru, je jednoduchý pro hasiče v tom, že v okamžiku, kdy uhasejí ty hořící plasty, tak ta nádrž už dá znova nechytne, pokud, jak já vždycky říkám, na školeních nejde kolem někdo s cigaretou a nebo tam znova. Jo, Když to u elektromobilu je ten problém, že ta energie zůstává schovaná v té poškozené baterii. A ta poškozená baterie v tomhle okamžiku je nebezpečná. To je potřeba si přiznat a hasiči to přiznávají, takže oni uhasí elektromobil, je úplně stejně jako benzínový auto, to znamená taká pěna, prostě zaleje se to vodou lidově řečeno, ono to uhasne, ale teď tam zůstává ten paket, který má třeba 500 kg, který mm -hmm. v podstatě může být žavej a který by mohl znova zapálit. A o tenhle ten se musí postarat. Mm -hmm. To znamená, musí ho nějak rozebrat, demontovat, utopit v nějakém kontejneru a tak dále. Takže tady je ten rozdíl. Jo? A tady možná vzniknul ten mít z toho, že to by hořej častěji nebo hořej hůř. Ne, je to jenom o tom, že zkrátka po tom, co ho uhasím, tak mi může znova. Chybit. Velmi přehledně řečeno, děkuji za to. Co teda se s tím potom dělá? Co s tím dělá ten hasič a co se stane, když si vyjde do té garáže, do toho nákupního centra, jak se lidé bojí? Čtu to pravidelně v diskuzích. Že no, okay? proč se bojí lidi garáží nákupního centra? Já se tam bojím taky. Mě ten prostor přijde hrozně stísněný. Metr 90 nebo 2 metry světlý vešky pro člověka s metrem 80 už není úplně ono. To znamená, úplně tam chybí ten komfort. Mm -hmm. jo, a v okamžiku, kdy takovýmhle prostředí mi chytne to auto, a teď je úplně, jestli je to velký benzínový SUV, nebo je to prostě elektromobil, tak hasiči mají problém se tam dostat. To znamená, největší problém u těch garáží je opravdu to, že jsou ty garáže malé. Mm -hmm. Proč jsou malý, To bychom sahali do svědomí developerů. Je to o tom, že kdybych tu garáž postavil větší, to znamená, nepostavil tři patra, ale jenom dvě třeba. To znamená, světlou věžku bych měl, já nevím, 220 měl bych od sebe 3,5 metru široký stání, tak je to něco jiného. A pak ty hasiči s tím taky nemají problém, protože k tomu autu můžou ze všech stran, můžou ho vytáhnout ven a podobně. Takže já vnímám spíš ten problém v tom, že my jsme stavili garáže totiž na škodu 120. Hmm. A všichni víme, že škoda 120 je podstatně menší než dnešní auta. Takže já vidím ten problém v tom, že musíme co nejdřív a tomhle jsem v podstatě zajedno s hasičema, že musíme co nejdřív modernizovat vlastně stavební normy. Hmm. A pak ty problémy s elektromobilem nebudou. Já vím, že když jsme spolu Pavlem mluvili, a možná i poprvé, tak si zmínilo okamžitě nikl a paměťový efekt. Mhm, mm určitě jo, protože a. to byla taková že jo, věc, který se vždycky někde říkalo, někdo ho viděl, někdo ho neviděl. A teď já jsem říkal, mám tady Davida, prostě oni to vyrábějí, tak říkám, tak se ho zeptám. Já jsem naposledy paměťový efekt viděl ve studii z roku 76. Víceméně paměťový efekt byl popsaný dvěma pány opravdu v historii. A bylo to založené na nějaké aplikaci víceméně v Aerospaceu, kde šlo o družice z nějakých 60. let. A oni zase z těch družic po nějakých 15-20 letech provozu vyndali ty původní nikelkarmivé baterky, které se tehdy hodně v družicích používaly. Mimochodem, dneska se nikelkarmium používá v leteckém průmyslu mm -hmm. s velkou převahou, právě kvůli jeho bezpečnosti a tomuhle. Ale když se pak podíváte na závěry té první studie, tak byste si řekl, to, jakmile se něco takového stane, tak to nikelkarmium už nejde pak znova nabít. Ale ono to tak ve výsledku úplně není. Popravdě se nepovedlo už tady tenhle ten paměťový efekt replikovat znova, což je jeden z těch problémů. Ani nám teda v laboratoři, protože jsme se na to taky zaměřili. Mm -hmm. A to jsme se snažili být hodně přesný, protože ono to má být založené na tom, že vybíjíš vlastně tu baterku do nějakého konstantního bodu, to znamená, řekněme, do 52,5% vybití a v momentě, kdy tam bude zastavovat 5000 krát, tak by se neměl dostat znova přes toho 52,5% ta baterka by se měla vybít. Nám se to teda nikdy nepovedlo replikovat a nehledě na to, že přesně určit nějaký jako v reálné aplikaci mimo laboratoř dát přesnej ten depth of discharge, tu hloubku toho vybití. Já si myslím, že to není asi reálný, takže za nás paměťové efekty je úplně mimo. Dobře, takže to máme hoření, paměťový efekt, co ještě můžeme zmínit. Možná, že ty baterky jsou drahé, že litium co jsou luxusní vůči olovu třeba. Tam si myslím, že jako, taky to není úplně pravda, že v podstatě ty baterie jsou si skoro rovny, co se týče té energie, zvlášť když si do toho připočtu to, že vlastně každá má trošku jiné vlastnosti. Jo, to znamená, my se tady o tom bavíme vlastně od začátku, že každá baterie je vodná na něco jiného a srovnávat v podstatě cenově mm -hmm. náklad na kilowatt hodinu můžu, ale jenom ve stejné aplikaci, jenomže z tohohle mě vyplývá že vlastně baterie do stejné aplikace jsou různé baterie. Napadlo mi jedno srovnání, kde se teoreticky potkáme s tím litiem. Když budu mluvit za nickel cadmium, tak to je solár, vlastně nějaký ty velký kontejnery, mm -hmm. kde můžu tu solární baterku použít. A zase jo, obě dvě ty baterie mají rozdílnou logiku, jak fungují. Je potřeba je rozdílně použít, ale můžu dosáhnout stejného výsledku a stejně velký baterie, která funguje pro nějaký peak shaving, pro nějakou pomoc v energetice, ať už v fabriky nebo nějaký distribuční sítě. Tady jako neklokadmium a litium je velmi podobný cenově. No, ta uh -huh. baterka třeba neklokadmiová bude větší, bude kolem sebe mít, řekněme, víc železa, protože je těžší, ale zase nebude mít nějakou elektroniku a bude třeba uh -huh. efektivnější, protože nepotřebuje klimatizaci. Uh -huh. To je na olovu to samý vlastně, protože olovo zase nemůžu vybíjet úplně do nuly, tak jak bych si mohl dovolit cyklovat ty litiové baterie, takže najednou lidi začínají počítat s různými no, kapacitama. A vždycky je tak. potřeba si uvědomit, že pro mě je důležitá takzvaná využitelná kapacita, což je to, co ta baterie pro mě má jako pro uživatele k dispozici mm. a ne to, co je někde součet štítkových hodnot, protože to jsou různý čísla a je to stejný jako auta, který má prostě napsaný v techničáku, že žere 5,5 litru a vy jste se v životě nedostali prostě pod 6. A štítkové hodnoty jsou přesně ten problém. V životě nemůžeme vzít velkou baterii nebo průmyslovou baterii podle štítkových hodnot, přestože se to dneska strašně moc dělá. Mm. Napadá mě jeden základní mýtus a to je cyklace. To, co vídám, pod jakýmkoliv článkem nebo rozhovorem se mnou v médiích, zejména v masmédiích, tak se tam dočteme. Co s těma baterkama, až se nám po době jejich využití, po jejich životním cyklu se nám budou válet na polích stejně jako soláry. Takže pojďme na téma Second Life a recyklace. Pojďme uklidnit minimálně tím základem, že určitě baterky nebudou ležet, já si troufnu říct, si prostě nikde na polích, protože je v tom zkrátka tolik celých prvků, že to nikdo na poli ležet nenechá. A teď už nechám slova vám odborníkům vysvětlete, prosím, co s bateriemi. Taky bychom dostali pěkně za uši, kdyby se někde válelo. Přesně tak. <laughs> Tady v podstatě recyklace. Recyklace je zase věc, kterou řídí ekonomika. To znamená, musí se to vyplatit. Aby se to vyplatilo, musím toho mít dost. Mm -hmm. A tady jsme přesně u toho, že vlastně musím být schopný pozbírat nějakým způsobem dostatek daného typu baterie. To znamená, nemůžu úplně dohromady recyklovat baterie olověný a třeba niklokadmiový. Už jenom proto, že v jednom je louhvým kyselina a všichni víme, že sice by vznikla hromada soli, ale asi bych u toho nechtěl být. Jo. Takže v podstatě tady je potřeba ty baterie rozstřídit a nějakým způsobem dostat na jednotlivé linky. Tady je první problém, protože dřív to bylo jednoduchý, dřív to bylo niklokadmium olovo a nebylo skoro co třídit olovo, každý od niklu poznal. Dneska, ty, jak už jsem říkal na začátku, ty baterky mnohdy nepoznáte úplně, co je vevnitř. takže ty třídící Mají velký problém to vůbec rozstřídit. Druhá věc je kapacita linek, kdy zkrátka třeba u automobilových baterií, myslím tím do elektromobilů, zatím pořád není těch baterek tolik na to, aby se dala postavit efektivní velká linka, která poběží 24/7, protože jsou to stroje, tak můžou yes. a ono se to nevyplatí. Takže tady opravdu uh, možná je trošku pravda, to, čím se tady strašil, že se ty baterky někde válejí. Rozhodně to není na poli, ale ty baterie třeba se skladují, skladují se tak, aby jich bylo větší množství. Pak se třeba klidně, bohužel, dneska odvezou napříč Evropou do, já nevím, Belgie nebo někam jinam. Tam se zrecyklují. Je jednu klo... re existující tak, linku. Přesně tak, ale tohle je přechodný stav. Tohle je věc, která tady bude prostě ještě přesně. možná dva, tři roky, než nám naběhnou věty baterie prostě se elektromobilů masově. A v tom okamžiku najednou bude potřeba. A my máme zpětnou vazbu, máme zpětnou vazbu z našich partnerů, ať už od Akubatu, tak i ze školy, že po nás chtějí vlastně už tyhle problémy řešit, už řešit, jak ty baterky třeba vybíjet, jak je rozebírat mm -hmm. a tak dále. A tady u toho litia je to horší. A to tady Davidova baterka má hromnou výhodu, protože recyklace v podstatě niklokadmia není tak složitá z hlediska toho, že se dá ta baterka lépe rozebrat, dá se lépe prostě likvidovat. než to u toho litia mnohdy tam dochází k tomu, že to Může zahořet během té recyklace, no. musí se řešit nějaká inertní atmosféra, mm -hmm. vybití a tak dále. Takže tady to litium je trošičku větší výzva, bych řekl, ale ono je to logické, protože tady někde v úvodu si říkal 135-letá historie prostě výroby, jak si niklkadmia. No tak za tu dobu se to naučili. To mm -hmm. litium je tady od 90. let v komerci. A nemá to žádný jiný důvod. To niklkadmium už tady máme tak dlouho, že ho prostě dneska umíme jednoduše a efektivně recyklovat a máme na to. Poměrně dost partnerů, tady v Čechách je minimálně jeden, respektive jeden, se kterým spolupracujeme v Německu, máme dalšího. A po celém světě je poměrně dobrá síť recyklačních partnerů, kteří si tu baterku umějí vzít a umějí kompletně rozebrat. A co je zajímavé, tak nechci komentovat ostatní, ale u Nikolka Dmyamaš máš víceméně 80% účinnost recyklace, ale to je na celou baterku. Když jí vemu bez elektrolitu, mm -hmm. tak ta účinnost je někde na 8 80%. A když se podívám jenom na ty kovy, na kadmium a na niko, tak jsem velmi, velmi blízko 100%, ten poměr je nějaký 90,995% kovu, který umím vytěžit proti původní hmotnosti kovu, který jsem dal do té baterky. To číslo. Moc krásný. Děkuju za to. Důležitý je zmínit jednu věc, která tady nezazněla, že nejenže to dává ekonomický smysl, ale ono to není možné ani z legislativy. Správně říkal David, dostali bychom za uši. Jenom nahlas zmíním i mimo jiné, co se teď vlastně děje na úrovni celé Evropské unii, se právě v těchto měsících a v jednotkách let finišuje takzvané nařízení Evropské unie o bateriích, EU Battery Regulation. My jako Akubat to společně s MŽP a například se stálým zastoupením České republiky v Bruselu komentujeme. Toto nařízení se přesně týká dostupnosti zdrojů, jejich environmentální udržitelnost, získávání těchto zdrojů, nějaká nezávislost, ať už ekonomická nebo řekněme environmentální, recyklace právě, no. bavíme se tam o second life a podobně, takže řeší se to na úrovni a teď vlastně, co vím od našich přátel z Ministerstva životního prostředí je i ze stálého zastoupení, tak pravděpodobně budou vrcholit ta vyjednávání ještě na konci českého předsednictví. No. Takže do toho vlastně i my budeme moci ještě trochu promluvit. A tam se všechno tohle řeší. Takže kdo si myslí, že se to neřeší, tak to má opravdu několika set stránkovou legislativní oporu, když to tak řeknu. Tam je zmíněna ještě jedna věc a to je Second Life, nebo je takzvaný druhý život. Jestli byste to mohli jeden z vás představit a k tomu i říci nějaké plusy, nějaké limity a nějaké minusy. Určitě ono u té baterie to není daleko od toho, aby si to lidi jednoduše představili. Prostě Je to o použití té baterie po druhý někde, ale v aplikaci, kde ta baterie to zvládne. To znamená, že pokud ta baterie žila v elektromobilu, tak byla namáhaná poměrně velkýma proudama při rozjezdech, při brždění zase rychle dobíjena. Mm -hmm. A zkrátka už není schopná tyhle ty proudy dodat. Takže ten elektromobil přestává akcelerovat, snižuje se mu dojezd a tak dále. Ale ta baterie ještě ve skutečnosti může mít v sobě dost energie na to, aby třeba v pomalejším systému, což může být typicky baterka v rodinném domku na solární nebo ve velkém úložišti, tady možná, že spíš to bude mířit i do těch velkých úložišť, protože u nich je lepší servis, to znamená je lepší dostupnost. Takže já bych to viděl na to, že v podstatě ten second life znamená druhý život baterie. Mm -hmm. Ale má to sebou spoustu problémů, který donese. A to je to, že třeba my se musíme být schopni k té baterii dostat. To znamená, my musíme být schopni tu baterii vlastně oživit, vyměnit ji třeba elektroniku, opravit ji takzvaně. A tady narážíme na to, že vlastně už ta automobilka, když vyrábíte ten akumulátor, tak by měla tu baterii designovat na to, aby šla na konci života opravovat, vybírat ven ty články, dávat mm -hmm. je, prostě spojovat je a tak dále. A tady máme trošku mezery dneska. Další, co máme za problém dneska, tak je dynamický rozvoj vlastně těch elektromobilů a to, že zatím není pořádná standardizace a ty automobilky sami hledají, jaké je ideální mm -hmm. tvar baterky. Elon Musk v podstatě zkoušel do té své Tesly různé velikosti baterek od tuškovek, jak se říká, až teď po velký busty a taky hledá optimum, jo. Mm -hmm. To znamená, že pro mě potom na Second Life je důležitý to, že já musím dostat baterii, která už je dobře specifikovaná a v okamžiku, kdy ty budou masově nasazený, ty baterie budou vyráběny ve velkých sériích, tak to začne dávat smysl. Dneska jsou to pokusy, ty pokusy jsou strašně důležitý, protože pokud si pamatuješ, tak jsme tady říkali, že jakýkoliv výzkum trvá strašně dlouho. Ano. A kdyby jsme nezačali dneska a řekli, jo, to tak na to budeme kašlat, protože jsou překážky, protože mi není schopná automobilka dodat dvě stejné baterky. Vlastně nemám ani second liveový baterky, mám většinou baterky, které jsou jakoby nový, ale třeba jenom poškrabaný. Tak kdybych řekl, nemám prostě a skončil a řekl, nebudu to řešit, tak za dva, za tři, za pět let, až bude prostě trh přesycený těma použitými baterkama, tak já budu muset řešit základní problémy, to znamená, jak ty baterky používat. Takhle já už v té době budu řešit jenom ty sekundární problémy a to je jak ji oddiagnostikovat, jak ji prostě vyzkoušet, jaký ji do toho dvího života. Takže za mě Second Life je to, co teď běží, to, co se teď rozvíjí a hledají se prostě cesty, jak s tím fungovat a jak s tím být v podstatě komfortní. Já to vemu ze svého pohledu, když si vezmu tu blbou zdornou baterku, tak já jsem tady zmínil nějakou životnost zhruba 25 let. Mm -hmm. Chci říct, i čím je ta životnost daná. Ono to není až tak chemii té baterky, ale musím se podívat na mezinárodní normy, jak se ty baterky specifikují. No a ta norma je to nějaký IEC, který říká, že ta baterka je považovaná za takzvaný end of life mrtvou, mm -hmm. když není schopná dosáhnout při plném nabití 80% svůj původní mm -hmm. Děkuji, nominální že to kapacity. kapac. Víceméně, pokud se budu bavit o Second Life, tak já tady tenhle, stej, řekněme, z 80% můžeme říct živý nebo mrtvý baterky, můžu pořád vzít. A můžu je dalších. Možná ne 25 let, ale třeba 10 let nebo 15 v případě a dalších používat a jenom si říct, že tu nominální kapacitu, to očekávanou kapacitu té baterky musím mít nižší a na to musím nastavit svoji aplikaci. Mm -hmm a velikost Děkuji za to pokrytí. Právě tady Pavel Hrzina za Solární asociaci a za Akubat společně s některými dalšími odborníky a našimi členy připravuje aktualizovanou požární příručku, nejen na baterie, ale i na fotovoltaiku, protože tam panuje taky celá řada mítu, ale o tom si můžeme popovídat někdy příště. Pánové, moc děkuji. Pavel Hrzina, VUTFL a Solární asociace. Děkuji, Pavle. Ahoj, nashledanou. A pan David Vodíčka, šéf, obchodní ředitel GAC GmbH součást Bohemie. Děkuji moc za přijetí pozvání. Děkuji za pozvání a naschvátnu. Děkuji a těšíme se na příště.